Dobrý den, jmenuji se Irena a jsem z České republiky. Dnes vám chci říct o mém příběhu, jak jsem přišla do Univerzální centrum pomoci. Přišla jsem jako člověk, co neměl žádnou sebedůvěru, byla jsem závislá na cigarety a hodně jsem se dávala dolů jako člověk. A nebyla jsem šťastná. Když jsem přišla do Univerzální centrum pomoci, tak jsem našla Boží slovo. Začala jsem se učit o Božím slovu, co Boží slovo je. Já jsem pořád myslela, že Boží slovo je něco, co se stalo v minulosti, ale nikdy jsem to neviděla jako něco, co mi může pomoct teď. Začala jsem chodit každou středu, pátek i neděli. Naučila jsem se, jak můžu komunikovat s Bohem, že Bůh je můj kamarád. Změnil se mi celý život. Mám sebedůvěru. Jsem závislá na cigarety a všechno se změnilo v mém životě. A věřím tomu, že Bůh může pomoct všem lidem, kteří mají problémy, cokoliv to může být. Takže bych vás chtěla pozvat do Univerzálním centrum pomoci, aby vy jste taky byli šťastní a našli jste Boha, stejně jako já jsem našla Boha. Jste vítaný.